Já vím, že u hačitých citových záležitostech nejsem tak morálně pevný, jak by si se zasloužila. Ale já... vždycky jsi byla moje první dáma. Raději bych byla tvá jediná dáma. Na svědomí je nejzajímavější, že ho nosíme stále sebou. Nemůžeme se ho zbavit, ať se nám to líbí, nebo ne. Smím prosit? Můj manžel je váš velký fanoušek. Moje žena je můj největší kritik. Jaký je vůbec váš poměr k našemu socialistickému zřízení? Pojďme požadovat, aby prostě dodržovali svoje vlastní zákony. Dělnická třída si vás tady nakřeje. Proč jste to ještě nedali podepsat mě? Já jsem taky ikona. Už následujou. Ne, klid, to jsou nějaké MBčka. Když něco provedu, jsem chlap. Tak to přece na rovinu řeknu, ne? Už mě nesárte! Rozchod! Nemůžeš na ty lidi tak tlačit. Oni se přidají sami, až nás bude víc. Že nás nebude víc, dokud se nepřidají. Dovnitř! Hraješ se na mučedníka, když se zmáškne, tak jsi z toho posral! Chovej se konečně jako chlap. Potřebuju tě. Ty si pořád myslíš, že to můžeš mít všechno? Na